Cílem projektu MSB Inoket je překonávání bariér mezi výzkumem a podnikáním v regionu Mílviertel, Jižní Čechy. Projektovými partnery jsou Jihočeská agentura pro podporu inovačního podnikání, Jihočeský vědecko-technický park, Technologie Centrum Neufelden-Böhmerwald, Tech Center Linz-Winterhafen, Technologie Centrum Freistadt. Projekt je podporován Evropskou unií v rámci Evropského fondu pro regionální rozvoj. Jedním z opatření projektu je přizpůsobení hornorakouského procesu transferu technologií pro využití v jižních Čechách. Následující video vysvětluje tento proces. Mnoho podnikatelů má dobré nápady, kterými by mohli dobít nové trhy a zajistit tak dlouhodobě své podniky. Zavedení nových nápadů do praxe však potřebuje čas. Čas, který při každodenním pracovním shonu často chybí. A tak se naskytne otázka. Neexistují odborníci, kteří by mi mohli pomoci? Nebylo by možné získat na realizaci nápadů nějaké dotace? A jaký je aktuální stav v daném oboru? Je hodně otázek, které si člověk klade na začátku nového inovačního projektu. Pokud se na tyto otázky nenajdou odpovědi, ztrácí ona myšlenka na síle a prioritě. A najednou se nápad, který se ještě nedávno jevil jako hodně významný, propadá na seznamu důležitosti. Ale pozor, pokud nebudeme své nápady realizovat, může to mít velmi špatné následky. Hlavně v případě, že ostatní podnikatelé své myšlenky zrealizují a zajistí si tak cenný náskok. Bylo by skvělé, kdyby se našel někdo, kdo by mi pomohl mé nápady zrealizovat. A tady nastupuje na scénu TIM, Technologický a inovační management se svými kompetentními zaměstnanci. TIM přichází k podnikatelům a usnadní jim práci tím, že pomůže s realizací jejich nápadů. TIM spolu s podnikatelem definují statut a klíčové faktory důležité pro úspěšnou realizaci nápadu. TIM také vyhledává vhodné experty, dotace, které přicházejí v úvahu, zmapuje aktuální stav v oboru a také prozkoumá možnosti, jak nápad chránit. TIM se svými experty postupně rozvíjí podnikatelův nápad, což směřuje k realizaci konkrétního inovačního projektu. Kdykoliv se vyskytnou nové otázky, jsou zaměstnanci TIM podnikateli vždy k dispozici. A to nejlepší, všechny služby TIM jsou zdarma. První krok od nápadu k inovačnímu projektu www.tim.at. 430 projektů. 4,8 milionů částka objednávek pro vývojové zařízení v Horním Rakousku. 66% projektů bylo provedeno malými podniky, méně než 50 zaměstnanců. Bližší informace získáte na adresách